Druhá část tréninku tak se bude věnovat tak nějak, nechci říct teorii, ale něčemu, že si trošku představíme, jak správně počítat, jak správně dělat propočet variant. Jo, je to určitě poměrně těžká disciplína a jedna z nejdůležitějších v tom šachu. Jo. Je třeba toho spoustu umět, respektive i nešachovýho. Mít třeba jako dobrou fantazii, dobře si prostě představit, kde ty figurky jsou. Já ten trénink čerpám z jednoho z tréninků od Petra Neumana, který on sám čerpal od takových velmistrů, jako byl Kotov nebo Dvorecký. A já tady představím několik jako bodů, kterým bychom se nějakým způsobem měli věnovat. A potom si to ukážeme na nějakých příkladech. Takže zatím sdílet nebudu a to až za chvilku. On tu představuje, ten Petr Neumann, několik bodů a bere to od velmistra Hagarda, což se přiznám, že toho velmistra zrovna úplně neznám, ale že teda od Kotova a Dvoreckýho. No a jak by takovej správný propočet měl vypadat? Tak rovnou říkám, že je to opravdu těžký a ty party určitě to nikdy, nebo skoro nikdo neděláme dobře, alespoň co my si takhle budeme povídat, a tak si tak nějak zkusíme říct, jak by to mělo vypadat. Jo. Kdybyste vždycky, když máte nějakou pozici, tak měli tak nějak tušit, jak ta pozice stojí a o co v ní jde. Jo. Já nevím, typicky prostě nějaká pěšcová struktura, slabý pole a tak dále. Jo. Volný sloupec. Jo. Takže a v tom se nějakým způsobem budeme pohybovat. To ti mám na mysli. Ten první bod, takový velice důležitý, vy byste měli si najít nějaký tahy kandidát. Jo? Neměli byste prostě si říct tak a jdem počát tuhle stenta. Takže bod číslo jedna je hledání tahů kandidát. To znamená nějakých tahů, který připadají do úvahy. Jo? A oni souvisí právě s tou pozicí. My nejsme stroje, naštěstí, a tak nemůžeme s hrubou silou. Jo? Ten stroj to prostě vezme tak, že vezme každý tah a ten nějakým způsobem hrubou silou propočítává, kam to jde. Jo? To my prostě udělat nemůžeme. Takže my musíme se teďka podívat na tu pozici, nějakým způsobem si ji okomentovat, ohodnotit a na základě toho hledat vhodný tahy kandidáty, hledat plán. No, takže příklad. Vidím pozici, soupeř zanedbal vývin, krále má v centru. No, přemýšlím, jak pozici otevřít, jak na toho krále zaútočit. No, kdyby tam měl třeba slabý pole, jak můžu to políčko využít? Případně nějakou třeba pomocí vazby a tak dále. No, takže nejdřív se zapodívám na tu pozici, řeknu si, o co by tam mělo jít a zkusím najít nějaký tahy, které by mohly sledovat tenhle ten základní plán. Jo. Kolik je tahů kandidátů? No, tím víc jich bude, tím to bude horší, tím víc všechny budete muset projít. Jo, takže samozřejmě ideálně co nejmíň, ale samozřejmě se na druhou stranu mít tam ty podstaty. Tak, bod číslo dva, tak to je nějaká kombinační vize. Neboli mít nějaký takový sehraný ty motivy. Jo? Natrénovaný ty motivy, prostě kouknu, vidím. Slabá poslední řada. Odlákání. Slabý bod. Zavlečení. Blokáda. A tak dál. Jo? Od toho jsou tady diagramy. Tak, za třetí bod, tak je nějakým způsobem nějaká profilaxe. Čili nejen zkoumat vlastní myšlenky, ale zároveň zkoumat i možnosti soupeře a nějakým zamezit. Ukážem si na to docela pěkný příklad, ale samozřejmě hodně těžký.
jo? Ale nějaký způsobem se z toho zkusíme poučit, když se třeba uvidíme v nějaký party, tak to si z toho máme vzít. Další metoda tak je takzvaná srovnávací. Jo? V některých pozicích tak máme nějaký tady kandidáty, ale někam se třeba v nich můžeme dostat. Tam vzniknou dvě podobné pozice. Jo? Tak to můžu nějakým způsobem všechno předtím zahodit a zkoumat jenom tyhle dvě pozice. Čem se liší, která je pro mě lepší. Nemusím zkoumat nějaký jako detaily v tom propočtu, ale prostě porovnat ty dvě pozice. Jo? Najít niance drobný a vzít si tu, která je pro mě lepší. Další pátá metoda tak je odstraňování. Typu, že koukneme se na pozici a může tam být například nějaký dlouhodobý braní. Typu volný sloupec, oba máme volný sloupec na C-čku, dojde k výměně věží dřív nebo později. A já si tak nějak rovnou můžu říct, že ať se to stane teď nebo za dva tahy, tak prakticky nikdy já to třeba nemůžu dobrat, já nevím, druhou věží, protože něco. Jo? Protože typu, já nevím, soupeř se zbaví dvojpěšce, nebo něco takovýhle. Takže tím pádem já automaticky odstraním jeden z těch tahů kandidát. No, to, co jsme viděli třeba i v tom testíku, tak kdy je ta varianta hodně těžká? No, když to má nějaký, jednak, když je tam těch možností víc, těch odpovědí, a jednak, když se tam objevují takový nečekaný tahy, takzvaný mezitahy. Jo, není to prostě forzírovaný, není to vynucený. Jo, ty mezitahy jsou hodně těžké. No, to, co se úplně tak na rozdíl třeba od představivosti natrénovat nedá, to je nějaká fantazie. Jo. Tu trošku potřebujete mít vrozenou, ale trošku vám třeba pomůže nějaký přehrávání partí a nebo řešit studie. Jo, protože ty studie jsou uměle vytvořený a tak tam trénujete trošku něco jiného než normální diagramy. No a bod číslo 8, tak to jsou léčky. Jo. Léčka je něco, že nastržíte nějakou pastičku. Jo. Ale pozor. Velký pozor. Třeba takhle, tak ukážu pozici E4, E5, C4, kůň C6, dáma F3. Tohle to je sice léčka, tak když soupeř bude marnej a zahraje B6, třeba, tak dostane mat. To je jasné. Ale pokud tady soupeř marnej nebude a po dáma F3 zahraje kůň F6, tak najednou byste tu svoji pozici zhoršili. Jo? Takže léčky můžete použít jenom tehdy, když sami nezhoršíte vlastní pozici. Jo, to je strašně důležitý. A je to třeba něco, že skrytě něčím pohrozíte, není to tak třeba úplně vidět, ale sami nezhoršíte svoji pozici. Jo, to je velmi podstatné. Tak, máte k tomuhle úvodu nějaký dotaz? Jestli ne, tak si pustíme první diagram. Dobře. Já začnu sdílet. Jenom tady to připravím tak, aby to tak nějak bylo. Takže vteřinku. To by mohlo být. Sdílet obrazovku, začít sdílet. Nechám si tu zase ten chat. No a začneme něčím, co s tím tak nějak trošku souvisí, ale zatím to není úplně žádný z těch 8 bodů. A to je hloubka propočtu. No, vidíte, mám tady připravené tah kandidát, kombinační vize, nějakou profilaxi, srovnávání, odstraňování, nějaký mezitahy, fantazii, ale léčky těch 8 bodů. Nevím, co všechno stihneme, ale tak uvidíme.
vyberu ještě tak aspoň nějaký jednotlivý případ. Takže hloubka propočtu, tak tady je to poměrně celkem jednoduchý. Bílej na tahu, moc figurek není a varianta je poměrně přímá. No, možná už jste někdy viděli, je to prostě pozice na omezení střelce nebo prostě na to, že ten pěšák je docela nízko. Tak. Nevím, jestli já mám nechat řešit, ale tak možná chvilku jo, zatím o tom budu chvilku povídat. Vidíte, máte vzdáleného volného pěšce a ten chce mazat dopředu. No. Už tady píšete nějaký tahy. No a samozřejmě černej má černopolného střelce a krále, který je mimo čtverec. Takže král to úplně nestíhá. Král zároveň trošku brání tomu střelci, aby se tam jako nějak dostal. No a jediná teda šance, kde může ten černý černopolák zastavit toho bílého pěšáčka, je na A7. No, na černém políčku. A kdybych se vydal rovnou dopředu, tak jdete A6, C3, no a už je konec, protože tady vždycky obětuju svýho střelce a je to remíza. Takže jediná šance je to vyhrát za bílý, je zahrát za krále E4. Jo, zamezit tahu střelec E3. Jo. Všimněte si, že teďka ten černý nemá čas typu na tah král E6. Jo, protože tenhle ten přesun je pro černýho moc dlouhý, to jsou 3 tahy. Jo, takže to ten černý nestíhá. A potřebuje se zkrátka dostat na tuhle tu diagonál. To tady správně píšete, doufám, že to vidíte. Ten teda ještě zkusí střelec H4, aby se dostal na F2. A kdybych já šel A6, tak zase to stihnu. Jo, zase stihnu střelec F2. Ale jak tady píše správně Jirka, stane se král F3. Teďka mám tyhle dvě políčka, kam by se ten černopolák mohl dostat. Já mám pod kontrolou. A černý ať zahraje celkem cokoliv, třeba král F5, tak už A6, černý to prostě nestíhá. No. Takže vidíte, že tady ten propočet je poměrně jednoduchý. Přímá varianta, 2 tahy. No. Žádný odbočky, nic. No tak. No, tady to je poměrně těžší. Ještě si tu možná tady tohle co taky, aby mi to potom do budoucna neto kazilo. Tak. Tady je to poměrně těžší, ale zase je to na druhou stranu stále poměrně přímý. Jo. Evidentně vidíme, co tady je. Že bílej má krytýho volného pěšce. A to je jako velká zbraň, jo, protože ten černý král potom má velmi omezený prostor. No. Černý má se sice vzdálený volného pěšce, ale to furt jako, že bílej se může pohybovat tady. Jo. Takže trošku problém pro toho černého je, že já klidně můžu dojít jako na C6 a furt, kdybych já jenom začal běžet, tak teoreticky se furt můžu vrátit. Tak tady vás chvilku nechám. A zkuste chvilku přemýšlet, pak se vás na to zeptám.
tak jak to dopadne? Dokáže to Bílý vyhrát nebo ne? A já, Kyrko, zapni si mikrofon a povídej. Nemusíš jako variantu, ale tak jako motiv. No tak půjde tím králem pro to F-ko. A jakmile se rozběhne ten pešec, tak ho chytí. A když se ten král nějak dostane, prostě ten černý třeba na H6, tak nemůže na G5, protože bych šel G-čkem. A pak tam dojdu králem a půjdu tím G-čkem, no. Tak ještě jednou to zkus říct. Tak já řeknu třeba, nevím. Půjdu králem a půjdu pro tam? To F-ko. Proto F-ko. Ano, takže někudy takhle F4, E4, D5, E6. No, když začne utíkat, tak ho chytím. Ano, a když budeš na E6, tak jo, jasně. Mm-hmm. No, Michal tady zkouší, dobře, tak teďka jsem vzal na F6. A on jde, takže... A on teďka musí, já vím, protože správně řekl, že když budeš na E6 a on by začal utíkat, tak ho furt stíháš. No. Co? Jo, stíhám, ale já bych stejně, kdyby zahrál H5, tak já bych zahrál král bere F6. Bych zahrál třeba král G4. Král... Jaký král G4? Takže krále mám na E6, jo? No. Černý hraje H5. No. Beru pěšce. Ano. Černý hraje H4. Já jdu král G5. Černý H3. Hraje H3. Já jdu F6. H2. Jsi v konci. Jo. No, ale tady, Míša, ty tady píšeš nějakou vzdálenou opozici, ale to jednak nemáš pravdu a jednak je ti k ničemu, že jo? Protože ty nemůžeš nikdy na G5, jo? Nemůžu. Martine, ale já si myslím, že po král H3 tak jsem vyhranej. Jsi, jak to vyhraješ? Nemůžeš, on, ty můžeš tahat na F8 i na H8 a na to... Já budu chodit G7 takhle, no. Na H8, no na tak teď jdu na H4. No, ale no, ti půjde na G8. Tak, ale ty nemůžeš už na G5. A teď, potom, když budeš na H5, tak na G7. No počkat, můžu ještě něco, můžu to zkusit ještě dohrát v král G4? No. Tak jdu zpátky na H8. No, král F4. No, ale takže jsi vlastně v podstatě na pozici, kde jsme byli. To jsi nepomohl. No, to nefunguje, no. No, to tak Matěj, zkus. No, protože i když jdeš pro to F-ko, tak on ti prostě postaví toho krále E7. Nikdy se tam nedostaneš takhle. Podle mě by to nemělo být vyhraný. Jo, je nemělo být. Podle mě jo. Tak jak to vyhraju? Nebo jak to zkusím vyhrát? Tak, dobře. Takže tomu, kdyby se dostal na E6 a ten okamžik zahrál H5, tak já ho ještě stíhám takhle doběhnout. To asi dobře. Tak jdeme. Král F4, král F8. On nemá tahy černé, jo? Král D6. To je asi v podstatě, kdyby šel na E6, tak jde ještě na G7. Takže já jdu na D6. A kdyby on jde na G8. E7? Kdyby ještě jednou? Kdyby tady šel král E7, tak já jdu ještě král C6 můžu. No, jo, já nemůžu král E6. A to je právě to, že ty už nemůžeš dostat dál, jo? Takže v tenhle se stejně musí král F8. Teď ta podstata věc je tady. Kdybych šel na E6, tak on jde král G7. No ale počkat, pak dáš král E7. A to už ale uteče, ten pěšec. Jo, to uteče. To už nestíhal. On může jít. No, Míša? No, že v tamtý variantě ještě, jak to říkal Jirka předtím, jak jsme měli toho krále na E7 a ten bílej král byl někde tady, tak mě vycházelo, že kdyby jsem šel tím pěšcem, tak on by ho chytnul na H2 a mezi ale nechytil ho na H2. To, co říkal Jirka, tak bylo tohle z toho. A teď říkal, že by šel král E6 a H5. Tak a král G5, tak ho nikdy nemůžeš chytit, ne? No, já jsem myslel viní, trošku viní tý chvíli. To nevím, kdy. Ale mohl bych G7, ne? Mohl bych G7, Martina. Dojdem k tomu, tak, pojďme hlavní variantu. To asi nefunguje.
Pojďme hlavní variantu, ať se toho úplně nestratíme. Můžu ještě takže zkusit jednu věc. No. Král F4, tak co zahraješ? Král F8, no pojď, já ukážu, tuto je hlavní varianta, to je jasný. Jo. Jo? Uh-huh. Král F8, a teďka jdu král D6. No. Tak. Teďka, kdyby ten černý běžel, tak ho furt stíhám. Takže to je v pohodě. Jo? Takže on běžet nemůže. A nemůže ani na E8. Jo? A když by šel na G7, tak jdu král E6. A furt je podstata ta, že teďka on musí jít králem, protože kdyby šel pěšcem, tak, tak se zase vrátím a doberu ho. Jo? Takže on ještě teďka tady musí hrát král G8. Já jdu král E7. A král E6 nejde? Král E7, musím na E7, jo? Král E6 nejde. Ukážem si, kdyby jsi šel na E6 totiž, tak já pokryju král G7. Ty jsi nepomohl. Protože po král E7 mě nestíháš. Jo. Jo, po král E7 já už jdu H5 a ty jsi daleko. Jsi mimo čtverec. Tak ty to musíš dělat opačně. Nejdřív jít na E7. Kdyby šel král G7. A teď ale může to. Teď může. No. Aha, a teď může H5. Jenže problém, že teďka nekryješ toho pěšce. Král bude F6. Jo. Musíš H4. To je a teďka G7 a já matím. Jsem to akorát stih. Jo. No, no to mě předtím vycházelo, akorát pak jsem to nějak špatně propočet a tak mi to nevyšlo. Jasně, jasně. Jo, tak kdybys měl si víc času, to si najde. Takže ještě jednou, král D6. Musím král G8, jo, kdyby šel král G7, tak jsme si to říkali. A já jdu teda nejdřív král E7, to je nutný, jo, abych se jakoby vracel zpátky do čtverce. No a když on jde teďka král G7 pokryje, tak já jdu král E6. Tím jsem se vytempoval a on zase buď musí H5, a nebo jde zpátky králem. Když jde zpátky králem, doberu pěšce a zase matím. A když je teďka H5, tak já se najednou vracím a chytám ho, protože jsem vyhrál. Jo? A to teda už vyhraju? A to vyhraješ. Jo, protože já ti ho teďka seberu, že jo, já, no a ty nemáš dělat co, že jo, tak já se tady zase vytempuju. To je stejný způsob, jako jsem to udělal předtím. Jasně, jasně. Jo? Jo? Takže zase, ale když se na to podíváme, tak ta pozice, tady jsem jako udělal nějaký varianty navíc, jo? Ale ta pozice od začátku tak je poměrně přímá. A je to celkem jako jasný. Jo? Prostě jdu sem, musím si uvědomit, že tady je to furt v pohodě, tady ho furt stíhám, musím najít tu jednu myšlenku a ta. Ale to podle mě je to jedna přímá varianta, která je jako trošku delší. No? Když to teda, aby to bylo jako jo vidět. To tady zmenšová. A dám tam notaci. Tak takhle to vidíte, jo? To je vlastně jedna varianta a nic kolem toho, jo? Takže propočet je delší, hloubka propočtu je delší, ale furt je to v podstatě jednoduchý, jo? Protože není moc kam uhnout. Tak. Kdežto tady už je to o něco těžší, no. Proč? Tady sice jako těch, tady ten propočet je těžší v tom ohledu, že to sice není takový hloubky, ale je tam prostě víc možností, jo. Takže tady ukážu, tím tohle z toho se dělat úplně nemusíme. Tady bílej krásně získal volný sloupec a povedlo se mu trhnout na sedmou řadu. No. A tak správný pokračování tady zahrát H6. Už to nejde. Tak už to jde. Ale, jo, kde je tady ten problém trošku? V tom, že teďka tenhle ten tah není úplně, nebo trošku vynucený je, protože samozřejmě nechat si tady vzít
se šachem úplně nejde, ale musíte považovat nebo počítat víc možností, že vám to sebere, že vám zahraje věž F7 a tak dále. No? Takže například, pokud to vezme, jo, G bere H6, tak vy zahrajete prostý kuň E5, no a teďka ten černý má velký problém, no, protože hrozí dáma G3, dáma G7. Hrozí dáma bere F4. Jo. Když uhne kůň, protože ten taky visí, dáma bere, takže kůň G6, tak zahru dáma bere H6. Jo. Takže ta varianta je poměrně jednoduchá. Ale těch variant je třeba spočítat víc. Jo, když zahraje třeba věž F7, tak já můžu vzít a dokonce si můžu dovolit zahrát střelec bere F5. Proč? No protože potom, když to vezme, E bere F5, tak mám kuň G5 čas a nějakým způsobem se dostanu na tu černou věž. No. Král F8, H bere G7 například. No, další z možností je teďka zahrát třeba G6. No. No, ale tam bude mít černý problém s políčkem H7. No, dáma A7 a prostě matíme. Poslední možnost třeba dát věž F6. Jo, takže těch možností je opravdu víc. Teďka samozřejmě já si můžu vzít na G7, ale černý to má vymýšlený tak, že prostě hrozí dobro na H6. Ale můžu kůň E5. Já zase to pokryju nějakým způsobem tichým tahem a nepřímo. Jo? Já jsem nezabránil toho, když bere H6. Ale když by to sebral, tak dostane vidličku. Jo? A například takhle. Jo? Já celkem už jedno. Takže tady vidíme, že ta hloubka propočtu je prostě nějakým způsobem odlišná. V prvním případě tak jsme měli pozici, která byla hodně jednoduchá, protože to byla vlastně přímá varianta a krátká, dva tahy. V tom druhém, tak jsme měli opět přímou variantu, ale byla delší, tedy třeba 10 tahů. Jo? A musel se to počítat přesně, protože soupeř si v 9. tahu postavil dámu a já jsem v 10. dal má. No, kdyby to nevycházelo o tah, tak jsem prostě prohrál, protože soupeř má dámu. No? To třetí, tak to bylo maximálně do 4. tahu. Nebyl nijak dlouhej, ale ten propočet byl rozvětvený. Jo? Takže už to bylo trošku těžší. Tak. Koukneme se na další pozici. A tady je na tahu černý a hrozí mu mat, takže zřejmě poslední tak byl věž bere F7. A tah kandidát. Tady je to úplně jasný. Jo? Hrozí mi mat. Hrozí dáma bere G7, prostě mat. Takže jaký jsou tahy kandidáti, nevím. No. Král F7 možná. Ne možná, určitě. Jo? No ale to není. Ne, ale tah kandidát to je prostě. Dobře, no. Jo? Že tam prostě třeba vidíš nějakou variantu, dobrý, fajn. Ale tah kandidát to je, protože zamezuješ matu. No? Takže to je jeden z mála způsobů, který domezuje zamezit matu. Tak jaké je tam další? Kuň F6, výborně. Je tam pak i věž F6 ještě. No, věž F6, no. Věž F6 asi taky. Ještě nějaké? Dáma G4, přesně tak. Dáma G5. No tak dáma G5 je zase triviální, to je střed, bude G5, to asi tak ne. Jo. Ani ne. Podobný jako král bere F7. To není. Tak. A zkuste se teďka nějakým způsobem na to podívat.
Tak k čemu jste dospěli? Co byste kdo hrál? Napište. Matěj Vyšev 6. Vicky dáma G4. Míša Kuněv 6. Jirka taky Kuněv 6. Tak zkuste všichni. Filipa jsem tady jako dlouho neviděl, nic napsal. Taky Kuněv 6 od Simči. Tak Filipe, jsi tam vůbec? Filipe. Tak. Je tam vůbec? Nevím. Dobře, tak nevadí. Tak popojedeme dál. Ano, počkej, zajímá mě, jestli tam je. Je, ale má vyplý mikrofon. Tak. Tak, čím jste začínali? Jako, pro co jste se rozhodli, že začnete počítat? Otevřte si kam mikrofony a mluvte někdo. Tak já jsem tak nějak jako počítal všechny,
ty věci a nejvíc se mi asi líbilo jako věž V6, protože jsem si chtěl nechat aktivního koně a zároveň mu nějak jako vyměnit tu věž na F7. Jasně. A jako vzít jí králem, to se mi jako nelíbilo, že tam můžou být ty odšachy, prostě přišlo mi to nebezpečný. No. Tak. No a kdybyste měli prostě vzít jeden z těch tahů, který byste měli začít, který to je určitě? Tak asi král F7, protože... Bezesporu král bere F7. Pojďme se na to podívat, jo? Takže začněme král bere F7, jo? Prostě beru věž, jo? A i v této pozici je důležité si uvědomit, jak to stojí. Jo? Černý hraje o holej život. Jo? Mám pěšce míň a hrozí mi mat. Jo? Takže tak nějak zjednodušeně hraju o holej život. Takže začnu tím král bere F7. Tak. Sg5? A jdem to počát. Tak, Sg5 určitě. No, on bude asi hrát. A teď co, mám šach a když uhnu králem, tak ztratím dám. Tak možná může dáma F2. Možná může dáma F2. Přesně tak, šach. To je prostě... Na který se dá absolutně přehlídnout, jo? Třeba v tom propočtu po věž bere F7. To bílý musí určitě vzít, když bere F2 a kuň bere F2. No, teďka pokud tady černý ještě může zadat střelec bere H6, jo, protože král bere F2 je H bere G5, po střelec bere H6, tak bílej si ještě odskočí koníkem sem, G bere H3 a věž bere H6. A vznikne tady ta pozice, no tady není teda vůbec jasný, jestli to ten bílý má vyhrát. No jo. To je pravda. Tohle to jako, já schválně zapnu na chvilku motor, a má sice teda bílý k tomu dva pěšce, jo. A jaký to jsou pěšci? To je H3, H5, no. A motor ukazuje rovnou hru, no. Tam ten bílý se prostě neprokouše, no. Třeba B6, prostě nechám si ty věšky takhle a hraj, jak to chcete prorazit, jo. Není kudy, jo. Čili samozřejmě, chce to ale vidět ten tak dáma F2. No. Partii si myslím stalo dáma G4 a ten tady prostě, no bílej prostě ustoupil věž B7 a prostě má příjemnou pozici, lepší a nakonec to asi vyhrá. No. Kdyby se stalo to věž F6, tak bílej dokonce může zahrát si věž bere G7. Musí vzít a dáma D7. Já si doberu prostě dalšího pěšce, no. Seberu na E8. No. Kdyby si šel král F8, tak hraju střelec bere H6. Tady to nemůžeš nějak dobrat, protože jsi ve vazbě. Jo. Jo, takže najednou bílej prostě hnedka vyhrává. No. Jo, takže opravdu to chce počítat jako důkladně a opravdu začínat tím nejpřímějším. No, no, a samozřejmě, nemusí to vždycky být dobrý. No. Takže král F7 je nejlepší. Král F7 je rozhodně nejlepší, je to remíza. No. A to jsem říkal. Podstatná věc, jakmile je tam kdykoliv, jakýkoliv šach, musí být pro počtu. Vždycky. Můžu se zeptat, se kdy 3 nejde? Kdy 3, když dáš, tak ono to bude dost podobný, protože já teďka půjdu dáma F6. No. A ta pozice bude takováhle. No, vysí na H, vysí tě na E3, výsledek je asi hodně podobný. Možná tohle je lepší verze pro bílýho, než tam. Není dokonce, je černý dokonce stojí líp. No. Prostě bílý má moc slabin, jo, a blbě se mu to bude krejt. No. Čili jinými slovy, chci zajistit to, aby vám prostě v propočtu takovýhle tak jako dáma F2 neutek. Prostě je to šach, kdykoliv nemůžu skončit propočet tady v Segupě. Jo, jakmile je tam prostě šach nebo braní, musím vždycky bez výjimky pokračovat dál. Tak. No to je taky pěkná úložka. Černý na tahu. No. Zkuste si říct nějaký tahy kandidáty pro sebe. A navrněte tak, co byste potom hráli.
Martine? Ano? Jenom můžu se ptat, co máme dělat? Já jsem byl na záchodě. Černý na tahu. Zase řekněte si tahy kandidáty pro sebe. OK. A co byste pak hráli? No, tahy kandidáty pro sebe a co byste pak hráli, pak napište. Tak kluci, přestaňte řešit tom chatu blbosti, jo, prosím, jste se tomu smáli. No, si v Česku spočítat malinko dál. Co se stane, co zahraje bílej po věžbere C4? Ono, dáma až... Jo, Vicky hraje dáma A4 teďka, jasně, pardon, jsem myslel, že navazuješ, jasně. Tak, poprosím i kluky, aby se nějakým způsobem vyjádřili. Počkej, já zkusím napsat jednu variantu. Zkus.
Tak zkuste kluci dopsát, prosím. Matěj se nějak hrozí. To bude Mati, od voka tohle to je přehnaný, jo. Tak, zkusím tady tu Matějovu, jo, B3. Tak A3 asi musím. Já dokonce můžu po B3 dokonce... Pardon, po B3, já dokonce můžu věž D4, jo. Takže se premat mi nehrozí. Jako nechápu se. No, vy si musíte uvědomit taky tady na začátku jednu věc. Jo. Jak je to s materiálem? No, máme kvalitu míň, no. Bílej má kvalitu míň, bílej má kvalitu víc. Vy jako černý máte kvalitu míň, správně to říkáš. No a tak se pojďme udělat nějaký varianty, jo. Když tady zahrajete třeba kuň B3, jak psala Simča, tak to je určitě dobrá idea, jo, jako to vypadá dobře, je to otažný šach, nebo je to šach, otažný napadení dámy, ale pokud bere B3, věž bere C4, já zároveň kuň bere A5, ona vysí ta dám, no. A mám teda věž víc, tak to nejde. Můžu zkusit zahrát i střelec D1, jenže stane se věž bere D1, a najednou tady prostě bílej bude mít nějakou hru, bude mít G6, může tam mít, jo. Vy jste prostě přišli o jednu aktivní figurku, jo. Teďka vám útočí střelec, kdežto potom, když se takhle zbavíte, tak najednou vy jste přišli o jednu figurku a bílej si tam dostal tu jednu figurku navíc. No. Mě by teda zajímala ta varianta, co psal Matěj, B3, jako věž D4 je jasný, jestli, že stojí bílej líp, ale jestli můžu je A3. To je teda jako hodně zajímavá, ne? Když si říkal kuň D7, tak takový jako zvláštní, takže prostě couváš do té pozice. Jo, já jsem tam viděl, že pak, když si říkal kuň D7, tak se pak vrátím na C3 asi, jo, nebo někam takhle. Jo, já můžu třeba vrátit zpátky tu figuru, možná. No, kuň bere B3, no, to je asi. Kuň bere B3, nemůžu tam. No, tak to jo, já jsem teda jako já jsem si koukal, že bych hrál dáma C3 možná, ale možná jako tady řekne, že ne, taky dáma C3. Asi A3. No. A vysí ti dáma? Vysí mi dáma. Jo, já už to vidím, dáma A4, C6 tam můžu, ne? Jo. Jsem úplně v pohodě. Jo. No to já jsem... Na to jako hrozně bacham, protože ty říkáš, ano, ten tvůj tah s A3 je jako hodně vidět, jo, že je tam jasnej, to je jako jasný, ale tady je prostě v té pozici. Tak prostě má bílej obrovskou spoustu tahů a má tu dost figurek i u toho, takže by bylo hodně divný, kdyby prostě jeden z nich prostě nevycházel. No. Jo. Ale správně je to, co tady říkala Viktorka. Jo, protože kuň B3 ta hrozba je silnější než provedení, ale no, hrozba je, ale bohužel nevychází, protože teďka mi vysí dáma. Ale tak já zahraju dáma A4. A Martine, SB3. A hrozba kuň B3 zůstala, no. SB3. Teďka jako B3. V prvním tahu, no. A to hrál Matěj, to jsme teďka zkoumali. SB3. Co? SB3. A co to je, když ti to vezmu koněm? No, pokud bude B3, to vezmu dámu. Jo. Takže Viktorka správně zahrál dáma A4. Počkat, Martina, jenom proč nejde to věž B8? Věž B8? Jo. No, k čemu to je dobrý? Protože jsi blázen, Míšo. Tam čím jsi zpomal? Zahrál věž D2 třeba, nebo? Věž D2, tak dám B3.
A jako tam furt není mat, já to mám krytý tím koním z C1, jo? Prostě dám A3, ne? Možná si mě zahrá teda věž D4, no. A pak A3 třeba. Možná ani to nemusím, jako, jo, protože vy mi to ani nehrozíte vzít tady, protože když to vezmete pěšce, vezmu na C2, když to vezmete dámou, beru koněm. Jo, takže já třeba můžu zahrát, já nevím, C1 třeba. Počkej, ale já jsem tady měl nějaký to nápad, že to vezmu dámu a pak dám nějaký šach koněm na B3. A to mám asi možná méně materiálu, nebo ne? Jako, že to vezmeš na, na A2 dámou, nebo co? No. No, ale teď máš pěšce na B3. Máš pěšce na B3, no to vůbec nejde. No. Tak, takže správný. Dáma A4. Jo. Protože teďka... Bílý mu chybí rozumný tady. On to má, dejme tomu, nějakým způsobem odskládaný, nějak to drží, ale teď musí zahrát A. A on není tak úplně vidět, co má hrát. Pre celkem na cokoliv přijde kuň B3 šach. No. Tak například věž D2, B3. Dáma bere B3, se B3, tak a tady to je černý líp. No. Není to ještě jako úplně jako nějakým způsobem. Jasný, no, počítač možná bude asi, já nevím, plus půl, plus jedna, no, ale prostě černý stojí líp, jo, tady volný sloupec, útok bílýho skončil, jo, a já mám prostě materiál víc jako černý, jo. Ale samozřejmě, konec ještě samozřejmě není, jo. Nebo třeba dáma E2, tak stejně kuň B3. Kuň bere B3, střelec bere B3, teďka prostě to A třeba teďka tam dostávám, ale ani bych cokoliv ztratil, no. A prostě budem mát. No. Takže dobře, Viktorku chválím, dám A4. Tak. A asi tady to možná opustíme. Kandidáty a podíváme se trošku dál. Tohle je ještě jako zajímavá pozice, to vám jenom takhle ukážu. A tady prostě, jak se tvoří tah kandidát. Tah kandidát se tvoří podle toho, že si tu pozici náležitě okomentujete. No a teďka tady, v tomhle tom ohledu, tak stačí říct, jo, ohlídat tohleto. Věž H1, kuň H3, že to tady je prostě nějaký způsobem divný. Nějaký způsobem byste měli dojít k závěru, jestli náhodou tady nemůžete dělat něco s tím pěčem G4, nějak pověta. No. A tím se vám tvoří taky kandidáty. Hnedka máte ta kandidát, dáma D7, F5, kuň G4, C4 a tohle se vám stačí, jak, tak co? No. Nepotřebujete zkoumat a C5. Tak. Kombinační vize, tak oba dva příklady ukážu, ty jsou opravdu moc hezký. Tak. Opět tady máme nějakou divokou pozici. Nedivil bych se, kdyby to vzniklo ze Sicilky. Takže určitě důležitý zase nějak se v té pozici zorientovat. Vidíte, bílý má věž víc, jestli vidím dobře. Ta pěšce teda. A ještě k tomu hrozí nějaký otažný šach. Jo. A je potřeba mít nějakým způsobem trošku nějakou vizi, a vidět tam nějaký různý motiv. Jo, určitě hrozí teda jakýkoliv otak střelce s matem. Jo. Což vypadá velmi problematicky, nebo i jako kdyby to nějak pokryl typu H6, tak zase se A3 se bere B2. Takže máte nějakou kombinační vizi tady? No tak může tam být něco na způsob jako Jugo 3, ale jako zatím to nevychází. Dobře, a jaká je tam ta vize? Já si tu vizi, jakou to má myšlenku? No, že když to veme, tak tam může být něco jako dáma H5 prostě. Aha, takže když to vezme pěšcem, takže otevření H sloupce. No, jasně, no. A ještě důležitě počítá dál, kuň bere G3, H bere G3, dáma H5, král G1 A. A nějaký... Střelec C5? C4. C4. No jo, C4, sorry. C4, přesně tak.
A najednou tam ta černá dáma vtrhne, najednou je dáma H1 se šachem, dáma bere G2 se šachem a najednou to jako blbě, něco tam může být. Teď už záleží na vás, jak to dopočítat. No? A druhý, on to může říct na G3 i dáma bere G3. To je motiv zavlečení dámy. No? Protože si všimněte, že tenhle je můj střelec, který kouká na toho bílého krále a takhle se tam krásně může dostat. No? Takže opět teďka vám to ukážu trošku rychlejš, se vás nechám přemýšlet nad dalším diagramem, ale jako super, že máme motiv. No, takže kuň G3 šach vykřičník. No, samozřejmě, dokonce bílej král nemůže uhnout, protože je si do 4 mát. No, a na to taky nezapomenu. No, takže dáma bere G3. E bere F3. No a teď si uvědomujete ten průser trošku. Protože ono zároveň hrozí dáma bere B1, zároveň hrozí E bere F2, F bere G2 s následným, to tam teda žlutě, F bere G2 s následným si do 4. A hrozí F2 taky. A F2 asi zrovna ne, to je běž F1. No, ale tohle to bohatě stačí. No. Takže jsme odvlekli dámu. Podstatná ještě věc, nehrozí mi mat na G7, taky třeba vidět. Dobře, a když zahrou třeba věž G1, no tak G bere F2, F bere G2, věž bere G2, dáma F1 mat. Když by to tady vzal dámou, tak střelec bere G2, mám víc materiálu, vyhrávám. Kdyby zahrál třeba věž bere B2, no tak F bere G2, král G1 nemůžu provat na F1, takže musím sebrat. Dámou věží to nejde zase promát. No a dámou tam taky vlastně. Jo? Takže dáma se takhle nemůže vrátit, protože to je konec hned. Takže H bere G3, no a teďka záleží, jak to umíte spočítat. Tak my si to ukázat můžeme. Teďka to jako nemá, on to je poměrně už teďka takový holý. Ale prostě ta dáma se tak do tábora vtrhla. A samozřejmě, bílej má pár možností, ale taka může všude králem. Když by šel E1, D1, jediný dvě. Jo, tady ještě máme toho pěšce. Tak ono, kdyby šel na E1, tak je stejný, kdyby asi dáma F2 král D1, je to asi stejný. Takže dáma D1. Jo, to je tak zase. No, hrozně to zjednodušíte, ten propočet. Nemusíte počítat obojí a jenom si řekněte, tak když půjde na D1, tak nějak hrajeme, musím počítat. A když půjdu na E1, tak jdu dáma F2, král D1 a převedl se to na předcházející případ. Jestli dáme na F2 nebo G2, to nehraje roli. Takže král D1, šach. Minimálně něco určitě vidím, že bílej neuteče. Jo, protože tady ten černopolák ho nikam nepustí. No, takže zase, když půjdu na C2, tak dáma E2, určitě jsem si nezhoršil pozici, to je to samé jako po král D2, takže budu počítat král D2. No, ono po král C2, tam bude nějaký dáma E2 a král C1 se E3. No a teďka to musím samozřejmě nějakým způsobem dokončit, jo. Dáma D3, dáma D3 třeba vychází, jestli král C1, jo, tak nevychází. Dáma D3 nevychází, protože nemám se protože král B2. Ale já zapojím novou figurku do hry, dám si E3, tak tím jsem to zase převedl na předcházející případ, král C2, bejt teďka s jiným koncem. A to je mat na D2. No. Takhle mít tam nějaký ty myšlenky. Následující příklad je velmi hezký, moc se mi líbí. No, je to teda poměrně těžký, ale já se vás nechám klidně teďka určitě 5 minut, určitě 7 minut. A zkuste najít nějaký základní myšlenky. A to jak prostě útoku, tak samozřejmě zkuste být i tvrdí obránci. Jo, protože to může opravdu zachránit mnohdy partii.
A Martina, to je za bílýho. Černý na tahu? Jo, černé, jo, díky. Pardon, možná nezdůraznil. Nezdůraznil, ale to nevadí. Tak tady máte, když tak černý kolečko, když tak u šachovnice vždycky, jak ukážu teďka myší. Tak, tím se vyskytí. Tak pardon, to se omlouvám. A chtěl bych střet i Filipa, aby něco řekl nebo napsal. Cože? Já jsem byl vidět, co jsem říkal. Filipa by chtěl slyšet, aby něco vyřešil. Tak ještě já nechám teda 3 minutky. A pomalinku můžete psát nápady.
Filip se probral výborně. Tak všichni střelce, C3, dobře, tak jak pokračujete dál, tak co musí udělat bílej? No, protože evidentně jako hrozí, všichni jste přišli na to, že hrozí vyšá jedna mat a hrajete to s tím, že uzavřete tam toho bílýho krála. Tak Matěj už tady má zajímavou variantu, tak na ní se podíváme. Ale C3, bílej musí B bere A3, jo, B bere C3. Čili taky B bere C3. A velice chválím Matěje, že viděl ideál. Nevím, jak ostatní, to si teďka řekněte sami pro sebe. Nebo takhle, sami řekněte mi, kdo jste viděl obranu střelec A6? Bez vás, tak píšete, že jste to viděli. Jo, podle hrozí mat věž A1 a taky třeba postupovat i dál. Takže střelec A6, vykřičník, jo. Je třeba opravdu dávat pozor i na ty obrany soupeře. No a teď Matěj pokračuje, dáma bere E3, což je jako v pořádku. Dáma bere A6, jako úplně není on čo, protože po dáma bere A6, já mám dáma bere C3. A není to vůbec jasný, hrozím mat, hrozím střelec bere F8, a to asi není jen úplná kvalita, jo. Protože tam ještě může být běž D8, může být tak, jo, tak tady to... Nevím, jak to stojí. Jo, tak můžeme se podívat, jak to stojí pro zajímavost. Jo, byl je dokonce jasně vyhraný. To je pěkný teda. Jo. Takže správně teda Matěj může, hraje dáma bere E3. Když by to bílý vzal F-kem, F bere E3, tak normálně věž bere A6, král B1 a uhnu věž E8. Jo. S tím, že věž D3 úplně ten bílej nestíhá. Jo, možná jsem to tady moc rychle. No. Takže věž E8 uhejbám zapadení. A bílej má tady jako motiv, protože je furt pod matem, jediný, jak může se na toho pěšit, je takhle. Takže věž D3, střelec F5, tempo, věž bude C3 a věž je F8. Věž E1. Abych jako po věž A1 král B2 věž E1 to mohl dobrat koněm. Ale přijde nějaký vyhnání krále někam do cíle. Ano. Nebylo by rychlejší teda, kdyby jsem nešel s F5, ale s E6, aby nemohl na B3. Jako po věž D3 s E6. Teďka s E6, jo. Že tam dám prostě mat, nebo získám tu věž na H1. Že nemusíš napadat tu věž vlastně, ale můžeš jako jít takhle. Jestli nemám teďka tak kůň D4. Ještě asi nemám. To ne. Věž E8, JB3, CB3, CB3, věž A. Tak, zkusíme se E6 se podívat. Tohle ne. A možná budu mít věž D1. Tím, že nemůžeš věž FA8 pro věž D8 mát. Mhm, jo, dobře, tak to jo. No, ale jako právná připomínka. No, já to teďka vezmu rychleji, protože to není tak už tak hezký, ale CF5, bílej teda musí vzít, teďka věž H1 nestíhá, věž A8, teď musí pokryt, aby nestrácel celou věž, a teďka ho nějakým způsobem takhle vylákám dopředu, jsou zatím všechno jediný tahy. A to se ještě nešlo vrátit ani jako pak? No já asi ne. Asi jako ne. To udělám s tempem, no. Jo, to nešlo, ona vysela vlastně na A1 věž, jasně.
B4, C5, získávám figuru a budu mít jasně lepší pozici. No, tím králem to nebude moc hrát. Ale podstatnější je ta varianta, to, co psal Matěj. A to po dáma bere E3, střelec bere E3. Když bere A6, je jasný. Král B1 je jasný. A teďka, když by si zahrál střelec E6. No. Tak se do 4. Do 4, přesně. Takže já musím asi být do 4. Jako B5. B5 je pomalý, jo. B tady má prostě nějaký ještě cestičky, jak to může krejt ty maty. Typu věž do 3, C3, typu 7, 4, 3. Jak to, že je to pomalý? Když po kraju na C3. E6. Jak jsi to pokryl po 7, 4? Nebo když jsme se bez B, tak teďka rovnou B5. No, teď. Teď. OK. A tak asi tam budeš asi problémy s tím zdvojením věž D3. No, věž D3. B4. B4 asi věž D1. A tam už není mat teďka. No mat tam není, ale nezapomínej, že máš figuru míň. Jo. No. To mám. Jo, a tady ještě jsem ti ukázal, černý má třeba, vidíte, má možnosti věž D1, věž C3, C4, C3, kuň D4, kuň B3. Třeba tyhle typ obrany možnosti. Tak, no, tak zahraju ale možná SF5, aby se mi nemohl zdvojovat jako takhle s tempem. Ale já jsem si nepokryl do 403. A tak to můžu vyřešit věž A3. Pak mám sice 5. A já jdu asi věž A4, ne? Věž A4 můžu vzít na E7. Další věž D8, výměna věží. Jo. Ale to myšlenka správná. Rozjedat to střelce a dostat tam tu věž a dát má. Ale potřebuješ to udělat s tempem. No. Tak zkusme tempem, jak to uděláme. Tak jako nějaký Sigo 4, abych třeba měl případnou hrozbu E5, E4. Se spolu zabráním tomu Sigo 4. To E6. To už jsme říkali. Říkali. Ok. Tempem. No jo. Sigo 4 teda. To ne. Ne. Moc možností už není. H3. No, H3, kdo to řek? Já? Jirka. Jirka, výborně, střelec H3. Jo, takhle, my ho vlastně můžeme obětovat, jasně. Vy ho nepotřebujete do tomu útoku, jo? Pokud bílý vezme G bere H3, tak vy šef A8 a dáváte mat. Takže on to říct nemůže. No a pokud zahraje třeba střelec D4, tak zahraje střelec bere G2. A mám figuru. Všimněte si, já mám těch pěsů mraky, jo? Takže já když tomu získám ještě kvalitu nebo figuru, tak je to úplně jasný. No? Jasný. Hotovo. A kdyby šel kůň D4, tak ještě mám tady trošku jinou verzi, věž B6, král A1 nemůžu, věž A8. No, po králce 1 je stejně. Po králce 1 je asi stejně věž A8 a po kůň B3 věž bere B3, SF5 se vrátím. Jo, to je jako těžký už samozřejmě, ale jde prostě o ty principy. A dokázal se mi tam uzavřít. SF3 jde najít, no. Tak jako vyvážení. Potřebujete tempo, no. Je to jako uberu hezká ukázka i na nějakou obranu, na nějaký kombinační vize, na nějaký myšlenky. Jo. Ještě jednou? Nic. Tak, ukážu ještě jednu nebo další pozici. A to je teďka partie Levona Aroniana. A je jako těžká, jo, tak to vezmeme jako velice rychle.
hrála se nějaká anglická nebo něco takového. Vznikl tady dvojpěšec na C sloupci, tak byli hnedka napadá, černý kryje, kuň C3, rošáda, tak. Moment. Levon Aronian zahrál věž E1. No, takovejhle tah. No a ta papě byla nějakým způsobem komentována a komentář tomu zněl, že autor tomuto tahu nerozumí. No, což se jako absolutně nedivím. No. Je to prostě silně profilaktický tah. No, sleduje myšlenky soupeře. No. A je nutný najít jakoby, tu myšlenku zatím. No. Není možný, abyste si vy, třeba když si zpracujete nějaké zahájení, a teď jste viděli, že tady Aronian porazil Karlose na plácnu a tady zahrál věž E1, tak abyste začali hrát. To je nesmysl, no? Protože vy nevíte tu myšlenku zatím, proč to hraje, či pro vás je to vlastně nic neříkající tah. No? Ta myšlenka zatím je takováhle, že když bych teďka zahrál kuň bere D5, C bere D5 a teďka zahrál si F4 napadením pěšáka, tak pokud by teďka ten černý musel hrát C6, no, tak nějakým takovýhle pozici, tak to je zabíjí ho dobrý. Ale černý teďka zahraje tak střelec A6. A já to úplně nemůžu dobrat, protože tady visí. Věž C1, věž C8, je to nějaká nejasná pozice. No, já budu muset teďka vyřešit toho pěšce E2. Čili teď se nejenom ukazuje smysl tohohle tahu. Já v tenhle moment zahraju věž E1, aby mi to nevyselo, a najednou už tady může hrát kuň bere D5. No, pozice mě jak nezhorší, všechno v pořádku. No. Takže je to silně profilaktický tah, protože teďka omezuje třeba tahy si A6. Teďka tak se A6 je naprosto k ničemu. No, a nějak se hraje. No. Je to teda partie Aronian Fresinet. No, a zahraju věž E1. Vy se to prostě viděli, tak to nesmíte prostě papuškovat jako geniální tak. Tak. To jen tak. Na okraj. Rovnávání. Dobře. Tak, tahle ta pozice. Otázka zní, jít věží na G1 z D nebo z H. Tak, všichni lidi můžete z Gčka. Tak, všichni to máte zatím správně. No, tahle ta výška se bude ještě hodit. No, srovnáme si ty pozice. Věž DG1 a věž HG1. No, tady ta výška na D sloupce k ničemu, když to ty výšky obě dvě, když budou tady na tom GDH sloupci, tak to bude perfektní. Jo? Pro ten černý stejně většinou chce jít kuň G6. No. Taky to malá ukázka jako perlička, kdyby tam šel teďka rovnou kuň G6, tak Bílý vyhraje velice efektně, tahem dáma bere H7. Král bere H7, H5. No. A nějakým způsobem H bere G6, tak bude to v matu. Pak F bere, G bere F7 a je to. Fajn. Toto je velice pěkná ukázka. Jo. Materiál je rovnej, ale černý král je poměrně trošku děravý a bílý útočí. Natahuje černý,
a přemýšlí o dvou variantách. První je, jo, tady nějakým způsobem ještě vící figurky. Kůň a kůň. Takže první varianta je, že černý uhne s tím napadeným koněm, kůň E1, stane se věžbere E1, dáma bere B5, věžka se asi vrátí, protože na E stopci nedělá nic, věž H1, jadu dáma E5, takže si to přehrajeme. E1, věž bere E1, dáma bere B5, věž H1, dáma E5. A nebo, že černý vezme rovnou, dáma bere B5, dáma bere F3 a dáma E5. To jsou asi takový dva tahy kandidáty, co ten černý má. No, protože koněm nikam jako jinam neuteče a takhle se může s tempem tohle to vynutit. Jo? Takže teďka je otázka. Jo? Nemusíte zase teďka nic počítat vlastně. A metoda srovnávání. Srovnejte pozici číslo 1 a pozici číslo 2. A na základě toho se rozhodněte, jestli byste hráli kuň E1 nebo dáma bere B5. Teď Matěj nerozumím, dáma bere B5, protože tady dáma na E3 nepůsobí na jezdce, nechápu. No jakože v tuté variantě, to dopadne tak, že ta pozice bude stát jakoby takhle, akorát vlastně teda v té druhé je dáma na F3 a v tuté je dáma na E3, jako ta bílá. A tam, kde je na F3, tak jako působí na toho koně a může jako se stát věž H5, věž H5 a dáma H5, jo. A to mně přijde jako nepříjemný. Tak proč bys si dal dáma bere B5? Jo, to jde jo, sorry, já jsem se přepsal. Já tak teďka už tomu rozumím. Tak, vy tím je jedna, tak, to zbytek. E1, ještě nechám jednoho napsat. Taky kuň E1. Kuň E1 ti přijde divný, no ale tak jako pokud E1 bílej to vzít musí a podáma bere B5, tak je ta pozice stejná, ta věž na E1 stojí blbě. No. Takže opravdu to, co říkal Matěj, tak je pravda, jo. Když by teďka ten černý zahrál dáma bere B5, teď se stane dáma bere F3 a dáma E5, to je ta první pozice. No. Druhá pozice je po kuň E1, zase se vrátíme a to je tato. Jediný rozdíl je mezi tím, kde stojí dáma, jestli na E3 nebo na F3. Nemusíme teda vůbec nic počítat a jenom si říct, kde ta dáma je prostě pro nás jako černýho nebezpečnější. No a správné řešení je to, že určitě nebezpečnější na F3, proč? Protože útočí sem a sem. Když to z E3 je taková docela pasivní. Pohodě. Jo? Když tady tam jako počítáš, tak ten bude říkat, že bílej je nějaký určitě lepší. Jo?
plus 1,5 plus něco takového, jo? Možná plus 2 i. Ale prostě ještě se hraje, jo? Když to zdám na futře, je to nehratelný, jo? Ukážu jenom motorem. A, pardon. Když to podám a bere B5, tak motor bude kecat nějaký jiný čistička asi, no. Minimálně lidsky teda v tom případě. Tak jako počítač teda zklamal velmi. Ale teďka jako když bere H5, to černý vzít musí a G6. A prostě jsou tady jako takovýhle varianty, jo. G6 hrozí na F7 s matem, střelec bere E6, dáma bere H5. Když teďka by šel teďka na G7, tak dáma D5, další běž H7, prostě je konec, jo. Možná kdybych nechal to stroj chvilku díl počítat, takže tam bude nacházet ty průsery, které tam pro černýho jsou. Jenom v tom ohledu, že ta dáma prostě stojí takhle aktivně. Jo, na F7 útočí, na H5, G6 podporuje ta věž. Jo, když to s E6 to není takový. Takže metoda srovnávají. Nemusím nic počítat, jenom objektivně si řeknu, kde to prostě stojí líp, to způsobuje nějaký nepříjemnost. Tak, srovnávání, kde jsme měli? Odstraňování. Tak. Tady. Jo. Odstraňování to znamená, že tady pravděpodobně na C1 a C8 byly věže. Černý se rozhodl v jeden okamžik zahrát věž bere C1. No, ale mohl to udělat teď, mohl to udělat před třema tahama, když ta struktura byla podobná. A otázka zní, čím to vzít na tom bílý, na tom C1, jestli dámou nebo věž. No? A pokud by bílý použil tu metodu odstraňování, tak se stačí před těma 5 tahama rozhodnout, pokud nenastane nějakým způsobem výrazná změna v té pozici, že jednou figurkou je to špatný a druhou to je dobrý. Jo? Já teďka to ukážu, kde se tady rozhodl vzít dámou a to se úplně nepovedlo, protože teďka sice dáma napadá na G5, ale tíhle ti pěšáci tak jsou takticky slabí. Jo? Protože jsou teďka na bílých políčkách, třeba se útočí, ale teď se jich ten černý dokáže zbavit. B bere A4, věž bere A4 a A5. Kůň C5 a nějakým způsobem dobírám toho pěšce na A5. Pozice se hodně vyrovná. Jo, možná bude mít bílé ještě nějaký chlup, možná nebude mít chlup, tak chlup má, ale je to prostě rovný. Jo? Na jedno zmizelo to dámský křídlo, kde ten černý měl nějaký slabinky. Takže bílej se měl už dávno rozhodnout, že kdykoliv bude ta možnost to vzít, tak musí věží. Proč? Tady se to nějaký věží. No, protože teďka tady nikdy černý se nezbaví toho dámského křídla. Například B bere A, například B bere A4, dáma bere A4. No. Furt ten kůj nemůže na C5, protože tu mám pěšáčka. A furt mu tady zbývá tahle ta slabinka. Jo, takže metoda odstraňování, jednu variantu hnedka, nebo jedno braní třeba, nebo jeden ta automaticky zavrhnu. Tak, mezi tahy. To je pěkná pozice. Tak, bílý na tahu, to byste hrál. A teď vás se nechám chvilku přemýšlet. Jak nám toho ještě chybí? Mezi tahy pak nějaká fantazie a léčky. Jo, dobrý, to bychom mohli stihnout. Takže vám ukážu diagram. Jo, takže bílý na tahu, co byste hrál. Jo, zase si určitě tahy kandidáty. A zkuste řešit.
Můžeme už psát? Oni. Tak, povídejte. Pardon, já jsem si trošku odskočil, takže jestli jste něco říkali, tak sám rozuměl. Tak já bych asi zahrál věž E5. Mě napadlo. A nebo s E7. Věž E5 nebo s E7. Co další? Takže dvě vytahy kandidáty, jaký jsou? No tak... Je. Dáma D4. Jasně. Je. Věž E5. Jasně. A se E7. No. Tak. Dám bych si teda došetu, ještě teďka máte na to 20 vteřin, co byste hráli. Můžu napsat teda dvě věci. Ne, jednu. Sakra. A ty taky nezahraješ dva tahy. Tak dva náprhy, tak pište ostatním taky, prosím. Tak všichni se sedm, těch obrtizoval reakce, jasně. Tak, pojďme se na to podívat. Kdyby se stalo vyžbere E5, jo, tak co ten černý? No zahraje, si dáma bere E5, bílej dáma bere D7 a dáma bere G5. Tady visí ten střelec teďka, jo, to je věž trošku... Věž nebo věž E1. A ještě jedna, tak já uhlu, prostě tím střelcem se počítám, tam budu utíkat. No. Teďka asi bílý máš šanci hrát dáma C8, krále 7, dáma B8 někam na toho černého krále, ale i ten bílý král taky není úplně v bavlnce. Jo. Asi nějaký chlup bílej má, ale není to nějak světoborný. Jo. Martine? A?
No, můžu? No. No, když teda jdu to co E7, tak tam je pak jako rozdíl, že pak můžu už brát jako na tom E5, protože když to máme tou dámou, tak tam už by mělo jít na D7 a jako jsem krytej na E7. Tak, to bude ten rozdíl zásadní. Kdyby teďka měli zahrát dáma bude D4, tak kuň F3, bydle, král bude G2 a teďka pozor, neberu na D2, na D4, protože tady to je takový všelijaký, ale já si vložím, že jo, kuň bude E1 a seberu obojí, jo. A věž D1 je ještě srdce 6 čách a uhnu a činy s dvojkou střelců. A musím vzít na G2? Králem? Jo, musím. Jinak to je má. Takže oproti té první variantě je správný, jak jste říkali, to se E7, jo. No, když by šel černý král, bere E7, jo, to nemůže, protože dáma bere D4, teďka kuň furt jo. A když by šel král E8, tak ho donutíme vzít na E7, jo, kuň C7. Takže on musí král G8, a teďka už přesně jak říkal Matěj, teďka už věž bere E5. Když to vezme, když by to vzal dámou, tak doberu dáma bude D7 a mám zkrátka figuru víc. A druhý rozdíl je tam, když to vezme tím střelcem. Střelcem. Teď je rozdíl, že nemám krále na G2, takže to můžu asi vyměnit a normálně věž D1 nějaký. Prostě. Teď to vyměním ty dámy a věž D1, přesně tak. No, to možná jsem v té první variantě neukázal, že když bych to teďka vzal teda věží a teďka to vzal střelcem, tak teďka mám tady máčený F6. A posl H6? A posl H6, král F7 a ztratíš na tom. No, že si teďka uvolním prostě král F7 nebo král E7. Král E7 asi, jo, protože si zároveň pokryju na D7 a budu brát tady. No. Takže takhle nějaký mezitah, to jsou E7. Tak. Tady byl taky jeden mezitah, ale to asi teďka nemusíme. Dobrý. Fantazii si kouknete na to doma. Tak. Tady jedna pěkná fantazie. Jo. Bílej útočí, černý se brání a evidentně tady jsou nějaké takovéhle možnosti, kuň bere G6. Takže když by třeba byly teda zahrál rovnou kuň bere G6, rovnou takhle tam rozebírá tu černou pozici. Jo, a tady je naznačeno, kudy se třeba černý může bránit. Věž A7, věž G7. No a černý, kdyby vzal, tak prostě ten bílej se do té pozice velice dostal. Jo? Získá minimálně 3 pěšce za to. A navíc tady jako kuň bere F6, vysí na E8, hrozí mat, to je konec. Jo, hrozí mat i na H6, takže konec. No, takže černý zahraje střelec, bude G4. Spolehá na to, že čím víc figurek se vymění, tím líp. No a teď se právě ukáže třeba ta fantazie. Jo. Tenhle ten moment. Tak zkuste. Kdo má jakou fantazii? No, v té fantazii třeba můžeme přizadit nějaký prostě nečekaný tahy. Jo? Že jde figurka na třikrát krytý políčko nebo něco takovýhleho. No? Ten tah je ve své podstatě strašně jednoduchý. Tak zkuste říct, kdo bude první. Tak nějaký jako věž E3, věž G3. Věž G3. To mě nějaký napadlo, no. Trošku dostává čas ten černý. No, tak. Věž E3 asi taky možnost. Taky silnej tah. A bílej to malinko ještě asi vyšperkoval. Chválně s motorem. Věž E3 taky velice silný tah. Počkej, tak to ještě... Motorem velice silný kuň H4. Úplně se stejnou ideou. Ale proč si tam tu figuru nenechám?
Hrozím teďka přijde hábere G4, kde budu mít prostě pěšce víc. A zároveň hrozím věš E3 a takhle tam mati. Jo, a je konečná. No teďka já nevím, třeba když by ten černý zahrál ještě věš A7. No tak už matím. Věš A3, král H8, kuň G6. Nějaký mat tam bude někde. Třeba tady takovejhle. No. Proč je to tak těžký ten tah? On je vlastně v podstatě jednoduchý. Tak visí mi figura, tak s ní uhnu, ne? No. Ale prostě člověk kouká dopředu, člověk útočí, jak by tam dostal ty figurky a najednou tady figurku, kterou má u krále, couvá. No. Ale zdůraznuju, věš, jestli taky funguje. Jo, jo. Tak. A poslední diagram. Fantazie 2. Léčky. Jo. Tady mám prostě. A já to spíš asi už jenom okomentuju. Takže co je léčka? Léčka není to... Ještě jednou? To byla nějaká francouzská? Možný, výměna francouzská z C4. No. A... Ani nemusela být výměna, takovou variantu já hraju a to... Nebo nemusela být ani výměna, mohla být, nemusela. Nebo to mohla být karokán. Tak. A... Tady věcí pojď, takže ta léčka, jo? Důležitý je, že vybíráte třeba mezi dvěma tahama, jedno z nich je léčka, druhý ne, ale oba dva vám nezhoršují pozici. Tak je dobrý tu léčku vyzkoušet. No. Není dobrý zahrát tah, který když do té léčky nespadne, tak vám to zároveň zhorší pozici. Jo. Takže tady ten černý na tahu, tak mohl třeba zahrát tah kuň AC5, s tím, že když to bílej prostě vezme, tak kuň bere C5, střelec F5, kuň bere B3 a bere B3. A bílej by obětoval prostě dámu za tři figury a vznikla by tato hodně složitá pozice a kdo ví, jak to stojí. Jo? Bílej stojí a jsou něco líp, ty figury jsou poměrně aktivní. Jo? Ale je to prostě nějaká pozice, asi nemůžeme čekat, že černý stojí. Nebo mohl ten černý zahrát tak D bere C4. Zajímavý tah. A to je přesně ta léčka. Ale teďka najednou ten černý tomu bílej může říct střelcem a dámou. A na první pohled byste neřekli, že jedno je prohraný. Co je prohraný? Střelcem je to prohraný. No víš, a zrovna ne. Střelce musí. Střelec bere C4 vykřičník. Nějakým způsobem takhle, jo. A pozice teda bude zase bílý má podobnou výhodu jako v té první pozici, jo. Po té oběti dáme za tři figury. Ale bílý se snadno může splést a úplně to klidně může zjít dámou. A najednou z něčeho se tady objeví taktika. Teďka pozice rovná materiálově. A najednou střelec bere H2. B. Někde se to vzalo. Bílej teda musí vzít, třeba králem, on to je fuk. A kuň D6. Vlastně uvolnění pole. A zase zacováváte zpátky figurkou, prostě neviditelný táh. Dáma B3, střelec bere D3. A bílej stojí líp. A černý stojí líp. Takže tím jsme to probrali úplně všechno. A máte vy nějaký dotaz? Já nic nevidím, neslyším nikoho, nikdo nic nepíšete, tak vám děkuju za pozornost. A zase někdy na viděnou a nahraju vám ty materiály na web. Jo. Mějte se fajn, ahoj. Ahoj. Čau. Čau.